Vítám vás u dalšího videa, ve kterém si ukážeme bezdrátový kamerový bod. Takový bezdrátový bod se využívá například tam, kde není možnost táhnout kabely, popřípadně by to vycházelo velmi finančně draho. Proto máme bezdrátová pojítka, který nám vlastně nahradí tento kabel. Kde vlastně my si budeme dnes zprovozňovat rekordér, jednu kameru, jeden vlastně bezdrátový bod uděláme a vrhneme se na to. To znamená, že kafičko, cigárko, usadit se a kdo ještě neodebírá náš kanál, tak prosím dole pod videem odebírat. Díky. Tak, co vlastně budeme potřebovat? Základem je bezdrátové pojítko, máme zde. Potom potřebujeme nějaký venkovní switch, ze kterého vlastně budeme napájet to pojítko plus kameru. K tomu máme takovou super vychytávku, ke které se ještě dostanu, a samozřejmě rekordér. My budeme řešit rekordér, který má PoE vstup, protože my budeme napájet přímo ten bod přímo z toho PoEčka. To znamená, že nebudeme používat další X switchů a něco takového vůbec. Bude to jednoduchý jeden kamerový bezdrátový bod s poečkovým výstupem na rekordéru. Tak, podíváme se nejdřív na bezdrátový pojítka, co vlastně uvnitř máme. Je to vlastně dlouhý manuál. No, popravdě, to je tak jednoduchý a přednastavený, že manuál absolutně nepotřebujeme. Teď tady máme ty bezdrátový pojítka, vlastně jedno vypadá stejně jako to druhé, a pak v balení vlastně máme ještě další, taky nepotřebujeme už na instalaci. Máme krabičky a v nich jsou speciální splittery, konvertory, prostě napáječe pro ty pojítka. Ty pojítka jsou vlastně, mají pasivní PoE, to znamená, že tam teče nějaké 24 V, což my nedokážeme vlastně napájet z poečkového rekordéru nebo z klasického PoE, který je na 48. Takže tyhle zdroje vlastně my nepotřebujeme, protože nám jsou při té instalaci k ničemu. Takže další věc, který se ekologicky zbavíme. A máme tady tuhle perfektní vychytávku, takzvaný konvertor, který nám dokáže převádět PoE napájení klasický na ten pasiv, aby jsme dokázali živit vlastně tyhle bezdrátový pojítka. Jak to vlastně funguje? Na jedné straně máte vlastně výstup už toho pasivu, to znamená, že já vlastně použiju kabel, připojím ho sem do tohohle pojítka a zde je vstup přímo na to aktivní PoE 48 V. No a protože potřebujeme vlastně dva kusy, máme dvě PoE, jedno nám přijde do tohohle z toho venkovního switche, který vycvakneme, nádherně má krásný PoE porty, který využijeme momentálně jenom vlastně dva, kam připojíme jednu tuhle kostičku, tu si schováme sem, připojíme do tohohle PoEčka, z druhé strany to vlastně vytáhneme do pojítka, který bude někde poblíž, nad tím, pod tím, prostě někde kousek od toho, a vlastně bude mít aktivní bezdrátový bod. A samozřejmě do toho switche přijde i kamera, to je jasný. Tak, tohle jsme si ukázali. No a vlastně, protože je to bezdrátový kamerový bod, tak co budeme potřebovat? Spoustu kabeláže, přesně dva takovýhle kolíky. Budou kilometry. Jenom jednoduše ten kabel tady schovám do té krabice, což si potom ukážem při montáži v reálu ve venkovním prostředí. Tak, co se týče toho nastavení, to nás čeká, ale až samozřejmě po samostatné montáži. Wait a minute. Než začneme montovat vlastně bezdrátový spoj, je potřeba rekordér a kameru zpřátelit, takzvaně kamera je potřeba, aby si očuchala ten port na rekordéru, na který budeme potom připojovat ten bezdrátový bod, to jedno pojítko. Takže důležité je propojit kameru do portu třeba číslo 1, aby kamera se načetla, a rekordér samozřejmě klasicky do lanky a
musíme ho zaktivovat. Po aktivaci se následně zaktivuje i kamera a v tu chvíli si potom přes webové rozhraní ověříme, jestli se mezi sebou propojili a na tu danou část nám končí práce v teple a vyrazíme potom ven. Tak pojďme na aktivaci. Nejprve teda zaktivujeme rekordér, využívám utilitku, která mi vlastně vyhledává ty zařízení, takže pojďme na to. Máme aktivaci, musí tam být nějaké složité heslo, které vlastně už nemůže být úplně jednoduché, to znamená nějaký admin 1234, ABC 1234, nic takového bohužel už nejde, nebo respektive díky bohu, je to kvůli bezpečnosti. Projdeme nějakou aktivací, vyskočí na nás záloha buď přes nějaký soubor, rezervovaný e-mail, popřípadně otázky a tak dále. Momentálně profesionálně to přeskočíme, protože umíme resetovat samozřejmě. A vidíte, rekorder se nám zaktivoval. Teď jenom rovnou si upravíme parametry IP adresy, to znamená, že si tam zadáme nějakou naši oblíbenou. Bránu teď nepotřebujeme vůbec a samozřejmě potvrdíme heslem. Tak, vidíte, IP adresa se nám změnila a můžeme vlastně přejít na webové rozhraní, kde zkontrolujeme, jestli kamera už je zaktivovaná a převzala si heslo přímo z toho rekordéru. Takže pojďme do webového rozhraní, naklepeme adresu, kterou jsme si napsali do rekordéru, trefili jsme hned na poprvý, paráda, a přihlášení, kde zadáme to naše složité heslo, respektive složitější trošku než ABCD 1, 2, 3, 4. Tak, vidíme, že kamera stále se nepropojila, ten čas tam nějaký trošku trvá, zkontrolujeme ještě přes kanál IP, a zrovna jsem proklikl, kamera naskočila do onlineu. Výborně, to znamená, že v tuto chvíli kameru už máme přidanou do rekordéru, očuchaný ten správný port, do kterého budeme připojovat to pojítko a tím pádem vlastně naše práce v teple končí a vyrážíme ven. Přesunuli jsme se ven, máme relativně krásno, takže máme docela dobrý. A my budeme vlastně nastavovat tenhle bezdrátový bod, respektive instalovat. Dáme do té vzdálené, jak je ta značka, což je cirka odsaď nějakých 30 metrů. Sami vidíte, že tady už je zámková dlažba parkoviště, není možný ho vykopat, to by se vůbec nevyplatilo finančně a proto máme tyhle bezdrátový body. Jeden bezdrátový bod už jsme si přidělali na budovu, což potom uvidíte, a druhý vlastně včetně switche a kamery budeme instalovat tam vzdálně u té brány. Co je důležitý vlastně u toho bezdrátového pojítka je, takže to nejdůležitější je tady předzvaknutí, co je hlavní pojítko a co je vedlejší pojítko, respektive ten bod, který potřebujeme posílat sem do centrály. To se všechno nastaví v tom pojítku, nastaví se tam kanál a tím pádem je to vlastně spárovaný. Jak jsem říkal, prakticky není potřeba vůbec manuál, jsou to vlastně dva kliky a má to všechno hotový. Takže pojďme na to. A jsme zpátky v kanceláři, v teple, kde nefouká. Instalaci jsme udělali, tu venkovní. Samozřejmě musíte brát v potaz i to, že ta instalace je jenom demo instalace pro to, aby jsme si ukázali,
tu správnou vzdálenost, což bylo nějakých cirka 30 metrů, a že místo kabelu využíváme tento bezdrátový bod, o kterém vlastně je toto téma. Takže ne úplně každý se může líbit samozřejmě instalace nebo něco takového, ale jak říkám, jde pouze jenom pro ukázku. Tak, poslední finální věc, která nám zbývá, je vlastně zapojení této kostičky, která do tohohle z toho rekordéru, který má ten POE výstup, připojíme, jde to druhou stranou do toho pojítka bezdrátového a děj se vůbule boží a naběhne nám buď všechno, nebo nenaběhne nic a budeme muset řešit problém. Ale vzhledem k tomu, že jsme si dali záležet hlavně na kabelech a na tom správném úhlu, tak si myslím, že to bude 100%. Pojďme na to. Tak, kabel od pojítka připojuju do outputu. Výborně, ten nejdelší kabel, co tu máme, připojem do inputu a tenhle zasunem vlastně do portu číslo 1 POE v tom rekordéru, ve kterém jsme si předtím vlastně očuchali tu kameru, že jsme si připojili taky na tohle krátkým kabelu, jenom aby se spárovala, převzala si heslo a tak dále. A teď už jenom zbývá, aby nám vlastně ten POE injektor rozchodil to pojítko venkovní a v tu chvíli dojde k propoji, aspoň doufám, tomu správnému propoji a bude přenášet vlastně videosignál z té kamery napřímo do toho rekordéru, aniž bychom využívali nějaké switche tady v lokální síti nebo něco takového. Je to přímo vlastně ten náhrada za ten kabel, ten bezdrátový bod. Takže pojítko, nebo respektive pojítko čeká na vlastně napájení z tohoto injektoru, nebo respektive převodníku. Podíváme se, jestli utility SADP nám nabíhá. Máme puštěno, dobře, ano, výborně. Rekorder vidíme, což je základní. A teď možná chviličku budeme čekat, uvidíme po přihlášení, jestli kamera se nám opravdu propojí. Jestli ano, tak prakticky máme vyhráno. Vidíte to? Ještě rychlejší než sám já. Kamera jede. Znamená, vidíte obraz perfektní z té kamery, z té brány. Říkám, nějakých 30 metrů to asi bude. A obraz vidíme, to znamená, že už můžeme nějakým způsobem zaznamenávat a tak dále. Takže vlastně v tuhle chvíli by se dalo říci, že ta montáž jako taková, respektive ten propoj je hotový, funkční. Bez problému vidíte, že i obraz je stabilní a neseká se. Co jsem chtěl říct ještě, tak vlastně v nastavení je jedna celkem, bych řekl, důležitá věc v rámci rekordéru, když tam jsou vlastně ty poečka, to znamená, že vlastně ten rekordér má dvě sítě, obě dvě jsou od sebe oddělený a vy nevidíte na ty kamery. A vy byste se občas potřebovali dostat na tu danou kameru a tak dále, něco v ní udělat, upravit jas, kontrast, já nevím co všechno, zapnout VDRka a tak dále, tak samozřejmě se na ní klasicky nemůžete dostat. Ale rekordér dokáže vytvořit takzvaného virtuálního hosta, čímž vytvoří odkaz pro tu kameru a dostanete se přímo do té IP kamery a v ní můžete nastavovat jakýkoliv věci, co vám rekordér nedovoluje. To si hned ukážeme, kde to najdeme. Základem je to zapnout. Takže pod položkou síť, pokročilé nastavení, záložka ostatní a zde je povolit virtuálního hostitele. Vložíme, chvilku počkáme, vše proběhlo. Vrátíme se zpátky do systému, zpráva kamery. Přepneme se na kanály IP a vidíte tady vpravo, že už máme vytvořené HTTPčkové odkazy. Stačí mi na jeden kliknout, tam samozřejmě, která kamera je online. Přihlásím se, heslo píšu stejné jako do rekordéru, protože jsem udělal tuto aktivaci přes rekordér. A dostáváme se vlastně přímo do nastavení té dané kamery, kde já už vlastně jsem přímo v té konfiguraci té kamery a ne jenom toho samotného rekordéru. Tak, a v případě, že se vám toto video líbilo, tak budu rád, když dole budete nás odebírat. A pro dnešek je to vše. Děkuji.